Vítám vás u 9. dílu Fun Hardcore Quest. Dnes si zrekapitulujem poslední díl, protože se na něho nedalo dívat. Následně doletíme na Moon a Minmus a poté vypustíme naši první základnu. Teda spíš ji vypustíme, protože si ji někdo objedná. Takže první věc, co bych chtěl udělat, je se omluvit za to předchozí video, kéž to jsem vydal a prostě asi o 2 hodiny později mi Hogna napsal, jakože jestli jsem se postaral, nebo jestli mi na tom kanále vůbec nezáleží, nebo co jako. A tak jsem jako na něho nechápavě čuměl, co to jako kecá za nesmysly. A teď jsem se na to podíval, na to video, kurník, to je, co to je. Zvuk to má jak prostě opravdu jak robot, jo, je to ve 480, jo, HD to nemá, co to sakra je, tak se ještě na to podívám, tak prostě jako se na to ještě podívám a prostě YouTube mi to takhle zprasil, hlavně strašně vyčetl, jestli říkám, jestli se na ty videa nedívám, jo, že mi ukradne něco vydávám, což není samozřejmě pravda, já jsem se na to díval na počítači a bylo to mi v pohodě a to, co jste vlastně někteří z vás mohli vidět, tu prasárnu, to mi z toho udělal YouTube, takže prosím, abyste všechny nadávky, hejty a podobné věci směřovali směrem na YouTube a ne na náš kanál, prosím, protože se to opravdu nemůžu, ale z toho důvodu tady dělám tu rekapitulaci, co tady, takže doletěli jsme na Mars, tam jsme, nebo na oběžnou dráhu Marsu, tam jsme se dostali na geostacionární oběžnou dráhu, museli jsme to mít ještě s výhledem na, s vizuálním kontaktem na jisté místo, potom jsme, jak to, co právě teď můžete vidět, přistáváme na Ike, jinak řečeno děláme Contract Explore Ike, takže teď tu ještě uděláme nějaký výzkum a tak, samozřejmě toto mám v té mizerné kvalitě, protože já mám na počítači málo místa, takže já jsem to uploadnul. A jakmile vždycky vydám video, tak smáznu ty jeho zdrojový soubory, nebo ty soubory, z kterých jsem to dělal, z kterých prostě aj ty zvukový, aj to video, že jo, úplně všechno smáznu. A takže jsem to neměl, takže to, co tady vidíte, tak jsem si z toho YouTube zpátky stáhl tu poprasenou verzi. To mě docela mrzí, asi si to tam budu nechávat, zvlášť teď bych měl, tatínek dostal na Vánoce nový hard disk, takže já dostanu ten jeho starý, takže budu mít hardicu, kterýho to budu moc dávat, takže to nějak tohle. No a poté jsme se samozřejmě rozhodli, když nám zbylo ještě palivo, že přistaneme na Duně, tady jste mohli vidět, no tady jsme se otočili, já jsem neviděl. Takhle jsme se prostě otočili, takže jsme odstartovali dále z Duny a máme tu vozítko na oběžné dráze, kdyby jsme ho náhodou někdy ještě něco použili, kdyby se třeba naskytl kontrakt Explore nebo Send Science Scientific Data from Space and on Duna, tak to můžeme ještě udělat, nebo třeba průlet nějak atmosféru nějakou vyšší, to taky ještě s tím palivem, co tam máme, tak zvládne. No a právě to byla jedna z nejlepších misí, co jsem mohl udělat, úplně prostě to nejlepší, protože jsem tím vydělal, vlastně tu misi jsem zaplatil ze svých posledních asi 60 tisíc, co mi zbyly, a poté, co jsem celou tu misi ukončil, tak jsem měl přes 2,5 milionu, což bylo úplně úžasný. Trošku mi spadla čelist po té, co jsem si vylepšil o jedno tady tu Research and Development Building a zjistil, že je ta její finální stage za 6,5 mega, tak to mi trošku spadla čelist, ale i tak je to obrovská částka, jo. A i nám přibylo strašně moc science díky tomu programu, do kterého 5% vydělaných fondů odvádíme a dáváme tam, dostáváme za to science, takže asi takhle. No a už pojďme na to normální video, co jsem v tomto díle chtěl dělat. Tak, to, co tady vidíte, je start upravené rakety, s kterou jsme startovali minule na tu Dunu. Jo, když to nevypadá, tak je hodně očesaná, ale je to pořád ona. Tam není nic co měnit, to je furt, že má o dva ty
Středový nádrž má o dvě míň, samozřejmě nemá ty boční, ale pořád má dostatečný LTV a uvědomte si, jak maličký, lehoučký je ten náklad, který veze, že jo, tak to není zas takový potíž, tak to není zas taková potíž, že myslel jsem si, že by to mohla dovnitř na oběžnou dráhu. No. Jinak o cílu této mise letíme teda na minimus, pak na měsíc. Na minimus letíme prvně, protože to vyjde levněji na Delta V, když letíte nejdřív na minimus a pak teprve na měsíc, protože přestože je na vyšší oběžné dráze, tak na ten zážeh k němu potřebujete méně Delta V, než na to, abyste zažili k měsíci, tam přistáli a zase se dostávali na jeho oběžnou dráhu. Tam je rozdíl asi 250-300 Delta V, což už není zase tak málo. Tak, jinak omlouvám se, jestli tady během tohohle celého záznamu budu něco říkat dvakrát, ale už jsem docela zblblý, co jsem neříkal, protože už to nahrávám po třetí, blbne mi tady záznam, takže nevím. Já jsem si tím předělával mikrofon, jo, přepájil jsem tam nějaký okruhy, teda spoje, jo, pak jsem ještě to nastavoval ve Windows. Když jsem mluvil za okem, tak se mě ptali, jestli jsem dostal pod stromeček nový mikrofon, ne, nedostal, je to furt ten starý, ale trošku jsem ho poupravil, ale právě teď je strašně citlivý a navíc jsem si ho pověsil a tím pádem jako pověsil jsem ho tím pádem i vysí dolů a já mám směrový mikrofon, že takže jakmile tady tak klepnu do stolu, tak je to slyšet, že což je dost nepříjemný a blbý je, že pokud mám něco kovového v ruce, tak a klepnu s tím, tak to rozvibruje ten mikrofon a pak tam je vlastně, dokud na ten mikrofon nechytnu, tak jsou tam takový hnusný vibrace, který vyslyšíte docela nepříjemně. No ale myslím si, že ta kvalita zvuku je někde jinde. Doufám, že už se to právě neseká, mě strašně vadilo, že vlastně vy když v Camtasia něco zrychlíte, tak jelikož na to trošku nestíhá konvertovat na tu rychlejší, nebo nestíhá to vystřihávat tak, abyste se na to mohli v reálném čase dívat, tak se to seká a seká se i ten zvuk právě. No, jenže já jsem to nahrál normálně a i v tom normálním záznamu to bylo, jako bych to takhle přidal tímto zrychlenou Camtasiu. Sekal, zvuk byl normální, nebyl jakoby smyslově zrychlený, jako neslyšeli jste vyšší hlas a tak, ale měl tady ten debilní efekt. Mám pocit, že to bylo tím právě, že si vlastně vedle toho pouštím, že tu Camtasiu a udělal jsem tu blbost, že jsem tam nechal pouštět i ten zvuk, přestože jsem měl zaplay mikro, teda přestože jsem měl vyplay reprák, že mě ten zvuk tam celkem ukradne, jestli slyšíte motor nebo ne, v ten raz, co já to natáčím, že jo. Pokud neslyšíte teda velký boom, tak to bych vám asi mohl vysvětlit, co to bylo, ale jinak je to celku jedno, že? Takže jsem to tam měl zaplý a myslím, že to tím, teď to poprvé nahrávám bez toho a uvidíme. Uvidíme, jak se to vyvrbí. A já bych se teďka na chvíli odmlčil po těch 4 minutách, co jsem to zase nahrával a zkusil bych, jestli už je to dobrý, nebo jestli to furt blbne, abych zbytečně nenahrával prostě 20 minut a pak jsem zjistil kurník, to je co zblbě. Tak výborně, už mi to neblbne. Pardon. Fakt nějak se mi špatně mluví dneska. Už mi to nevrhne. Tak, plánujem zážeh na měsíc, teda na minimus. Trošku to děláme jak lempolo, trošku jak amatér, teda chci říct tak. A nakonec to ani netrefím ten zážeh, udělám ho blbě, no. Radši nemluvit, protože je trošku ostuda, že když já tady nevím jak dlouho a učím vás, kdo ví co. Psali jste si v komentářích o video, kde bych popsal právě ty nové veličiny. A není problém, jenom říkám, dotočím toto video a vrhnu se na to. Nemám s tím žádný problém, s hokem jsem tady ještě neprobíral, ale všiml jsem si toho komentáře sám, takže slibuju, že něco takového udělám, i když u některých veličenci taky nejsem jistý přesně podle čeho se odvozují, ale co znamenají, vám klidně vysvětlím. Ale stejně pořád nejjednodušší je to dělat podle té orbity, která se vám znázorní, jo. Můžete si hrát na hrdinu a dělat to bez toho, ale stejně tam tu orbitu furt budete mít nezázorněnou, takže nevím, ona myslím vypnout ani nejde. Takže
Spíš proto to moc nemá smysl. Teď ještě nějak předělávám ten zážih, protože mi došla, aj, pardon, protože mi došla v tom palivo, v tom, došlo mi palivo v tom spodním stupni, že a ten vršek je taky prakticky jenom upravená ta sonda, s kterou jsme letěli na Dunu, akorát, že jsme přidali nožičky, protože jsem ho nechtěl riskovat, že s tím spodkem nepřistane, nebo že s tím přistaneme nějak blbě. A napředek je přidaný ten aerodynamický štít, který je nám stejně úplně k ničemu na tom na měsíci, ale vypadá to líp. Je pod ním schovaný jediný ten probe core, protože tam ten byl moc veliký, tak jsem vzal ten nejmenší, který jsem tam vůbec mohl nacpat. Nebo vlastně ten, on jeden je ještě o 10 kg lehčí, to je takový ten hranatej. Co tam je ta kostička, nebo spíš tenhle kvádřík malinký, ale toto je jenom o 10 kg těžší, tady ten probe core, jak jsem říkal, kostka se mi pod ten štít aerodynamický nevejde, tak jsem tam dal toto. A právě co, jednak dvě věci, co ho říkal, tak ta věc s tím grafickým posouváním, ani ne s tím otáčením, že jo, to si můžu otáčet pořád, ale právě rozdíl mezi tím, kdo tam nezmínil v tom videu updateovým, že rozdíl mezi tím otáčením klasickým přes klávesnici a otáčením tím grafickým je ten, že když to otáčíte klávesnicí, tak to ještě není attached na ten point nějaký. Když to otáčíte tam nebo když to posouváte, tak to furt drží na tom jednom bodě, na který jste to přiklapli. Jo? Takže to je právě naprosto suprový. Na tom je, že si... Pardon, to je hrozný. Tak. Jo, pořád je to na tom jednom bodě, takže to je ten hlavní rozdíl, že se nemění ten bod toho uchycení, jo? Vy si můžete posunout tu třeba, já nevím, ten teploměr někam úplně do říti, ale ve skutečnosti fyzicky bude přidělaný tam, kam jste ho atačili tou myší, jo? A ne tam, kam jste si ho posunuli pomocí té funkce, jo? Stejně tak právě on říkal, že nevyužijete to předělávání toho těžiště. Já ho využívám hojně a fakt je to superová funkce. Ne těžiště toho centrálního bodu. Jo. Velkraviny, nemyslím těžiště toho, ale prostě ten bod, za který můžete chytnout a pohybujete s celou rak. Prostě většinou to máte, že ten command pod, a když vy potřebujete si prostě dát třeba, já nevím, já třeba jsem zvyklý na to, nebo zvyklý, prostě vždycky si dělám tak, aby jsem měl jakoby startovací rampu reálnou, bych neměl prostě 50 metrů nad zemí ty úchytky, na nich mi vysela raketa, že jo, takže se snažím to dávat třeba jenom prostě 20 cm nad zem konce trysek, jo, tak pak se mi to hodí, protože jak trefuj to, když nevidíš trysky, že, takže si to předělám na ten motor samotný, chytnu to za ten motor, můžu prostě přesně to dát, přesně chci, což bylo v dřívějších verzích trošku problém. Tak. Brzdíme na Minmusu. Tuším, že půjdeme rovnou na přistání, protože co bychom tu dělali, že? Na oběžné dráze. Vlastně co bychom dělali na tom měsíci. No a to je jedno. Takže tu nejspíš provedeme ještě výzkum. Uvidíme, jestli mi nebudou blbnout. No a budou. Zase mi blbnout teploměry. Já jsem na těm nastýpaný. To je hrozný. Tak. A jdeme asi na přistání. Ne, ještě si... Pořád mi to nejde toto. Pořád mi to nejde. Nejde mi to změřit, tak jsem si řekl, že prostě přistanu. Těsně nad povrchem to jde měřit prakticky vždycky. Takže prostě jsem se rozhodl, že přistanu. A když tak, pokud se mi během přistávání nepovede změřit teplotu, tak ji změřím, až když budu vlastně přistát, tak zase poběletím třeba 10 metrů, změřím to a zase přistanu, jo. Ale jak vidíte, za nějakým zázrakem to najednou jde. Nechápu proč, jestli jsme, jo, vlastně my jsme zrovna přeletěli hranici 3000 metrů, 30 kilometrů, blbost. Hranici 30 kilometrů, tak jestli je to tím, no, nevím. To vůbec nevypadá, to bych řekl, že jsem mnohem dál.
Ten minimum je fakt maličký, kolik on může mít v průměru, pokud to je 30 metrů, teda 30 km, on může mít v průměru, jestli 60. Co malinký tělísko. Tak, další věc, kterou jsem plánoval, já zase nevím, jestli jsem to neříkal v tom minulém díle, protože fakt se mi to motá a navíc stejně minulý díl jste většina z vás neviděli, ani se na něj dívat nebudete, tak plánuji udělat asi jenom jako pár videí, prostě jedno za půl roku další z reálního modu, jo, kde budu mít prostě reálnou velikost země, budu mít něco, co mi přidá větší průměry raket a tak, větší vehicle building a tak. Protože vlastně uvědomte si, že ve skutečnosti jsou ty rakety mnohem tlustší, že? Protože i lander na měsíc měli, jo, já nechci ukecat, jestli měl 3 metry v průměru, ne-li víc, jo. Takže to je jakože docela dost. Vím si, že tady máte 5 metrový průměr největší a Saturn 5 měl spodek 10,5 metru, jo, takže tu na vlastně nejširší části nepočítají trysky, že jo. I když ty myslím taky širší nebyly. No ale prostě měl průměr 10,5 metru, když to tady si vyhrabete maximálně myslím na 5, což je dost mizerný a navíc nemůžete ty rakety dělat neomezeně vysoký, takže tak, odstartujeme, protože že jo, proč se tady zdržel, mimochodem mohli jste si všimnout právě, že mám jenom 3 nožičky, což je výhoda i nevýhoda. Výhoda je to v tom, že to je mnohem lehčí a nevýhoda je to v tom, že je to mnohem vratší, takže ale zvolil jsem jenom 3, protože jsem to potřeboval jenom podpořit, jak jste viděli v minulém díle, tak tohle je schopný přistát i samo, ale chtěl jsem tomu jenom tak trošku pomoct. 2 jsou úplně k ničemu, ale 3 už vám pomůžou. 3 vám taky pomůžou, když přistáváte ve svahu, že jo. Prostě jednu stáhnete a ty 2 necháte dolů do svahu, že jo. A přistanete i tak, tak. To znělo dost blbě, že? Jak jsem řekl, tak, tak. Nic. Takže start měsíce, nebo teda aspoň jsem tady na něho zatím myslím, snažím se udělat tak, aby mě to rovnou začalo brzdit, protože takhle je to kravina, tak abych akorát opustil naši soustavu, takže musím to udělat tak nějak, aby vlastně ten ta dráha, po které to budu opouštět, byla vlastně směrem na retrograde u Kerbinu, tím pádem se takhle dostanu právě k tomu měsíci. Tak, takže tady uděláme první zážeh, pak jsem se rozhodl, že až budu na té orbitě, tak budu nějak řešit, jestli ten měsíc trefíme teď, nebo až při příští omletu a tak. Ne, tak nerozhodl, takže jsem se rozhodl, že ho trefíme rovnou. Uvidíte, ta dráha není zrovna ideální, ale ale jde to, přece jenom máme deltavé jak šlupek, no teda máme ho prostě nazbít docela dost. Tahle raketa je hodně předimenzovaná na to, že má letět jenom na měsíc a minus, takže prostě to nebudem, to nemusím řešit. Naštěstí, protože zatahuju nožky, když budem stejně za relativně vlastně ve videu chvilku, ve skutečnosti to bude trochu další chvilka, tak budem přistávat na měsíci, to protože od začátku jsem plánoval, že budu přistávat s tou jenom s tou vrchní stejí, s tím zbytečkem, co nám zbyde po odhození tady tohodle. Navíc palivo v tomhle nám nejspíš na přistání ani nevyjde. Já to samozřejmě vím, ale to je jedno. Tak teď mám chvilku, takže bych celkově vám chtěl moc poděkovat za to, že co jste provedli z Deadly Reentry, jo. Moc nás to oba dva potěšilo. Pardon. Jsem nějaký fakt nachcípaný, omlouvám se. Za to, co jste provedli z Deadly Reentry, fakt jako strašně nás to potěšilo, jo. Ale nechci tím říct, že jako je to všecko. Jo, pokud máte nějaký další lidi, kteří by se na to podívali, rádi budem, když budem mít prostě další lidi. My nechcem jenom odběry dává ten, kdo se na nás chce dívat, jako hlavně na ty videa, který normálně vydáváme, ale prostě, ať to vidí co nejvíc lidí, jo, dali jsme si na tom opravdu hodně práce, tak prostě chcem, aby
hodně lidí prostě se na to podívalo a řeklo, jo, tohle je fakt dobrý, kdo to dělal, jo. A jako nemusí nám dát odběr, že jo, prostě, protože to víte, který hrajeme ze hry, je, to uznávám, že prostě všecky netankuje, jo, ale prostě fakt nám to pomůže, jo, vím to si, nebo pomůže, prostě, jako, vím to si, že jediná, jakoby, odměna za to, tak je, jsou vlastně vaše komentáře, lajky a shlédnutí, jo, takže tak no, nechci, aby to vyznělo tak, že jako jo, musíte tohle, musíte, no, nechci vás jako prostě, ale pokud se vám to líbí, tak je to fakt možnost, jak se nám jakoby odměnit, tak. Půjdeme na přistání, akorát, že já se zkusím přistát do toho kráteru, že jo, protože budeme přistávat normálně jenom někde na měsíci, když máme kousíček odsud kráter. No to se fakt asi dobře poslouchá, když já prostě zívu a když nezívu, tak kašlu, no to je fakt úžasný ten díl. Nic. Omlouvám se. Tak, mimochodem k tomu vyhlášení, kdo si mi tam psal, že jako co si jako myslíme, že tam prostě, ještě se říkám, ještě se k tomu budeme vyjadřovat v tom novoročním videu, ale prostě kdo si tam nadával ten Sandman, že jako, že předpokládal, že bude aspoň druhý a prostě takhle něco v tom smyslu. Tak jak říkal ho, my jsme to nehodnotili podle toho, jak dlouho si na tom ten člověk dál, a ale podle toho, jak to vypadá, jak to na vás působí, jo. Nejde jenom taky o vzhled, jo, ale jde taky o to, jak to na vás zapůsobí, jakoby, co to vás, ve vás vyvolá a tak, jo. Takže se neřeší jenom zase jenom kvalita toho, ale i vlastně ten pocit z toho obrázku, jo. Takže já nechci nikoho urážet, jo. Jediný, co bylo, tak bylo prostě omalovánka, že jo. Tak to jako jsem nemohl dát na nějaký vyšší místo. A proč je to na čtvrtým? Proč je předtím ta mlhovina? Proč ta mlhovina je naprosto bez nápadu, ne-li od někud stáhnutá a jenom popsaná, jo. To nedokážu, že je od někud stáhnutá, jo. Nenašel, Google mi nenašel úplně totožný obrázek na internetu, takže to nedokážu, ale pokud, tak je obrovsky, obrovsky, obrovsky podobná všem prostě, jich tam milion na tom internetu, naprosto bez nápadu, jo, takže proto je pátá, pokud si ten dotyčný člověk takhle myslel, jak jsme mohli dát ten tu omalovánku z malování čtvrtou a nedali ji poslední, takže asi proto. A pak vlastně na tom druhém obrázku někdo by řekl, že je to stupidní screen z KSPčka, ale uvědomte si, že je to pravý zatmění slunce. Pravý si můžete ověřit podle toho, že ty lodě opravdu sluncem nejsou osvětleny, což pokud by udělal screenshot jenom za černě slunce, tak by to asi trošku neklapalo tady toto. Tak. Říkám, ty první tři obrázky, co tam jsou, byly fakt pěkný. To nemůžu říct, ale prostě museli jsme vybrat vítěze, jo. Takže teď už se k tomu budu vyjadřovat víc, pak se k tomu víc vyjádřím v tom videu s Hokem. A jo, ještě jsem zapomněl, musím se tady někam napsat, abych sem vám dal ty vítězný videa, teda ty celkově ty videa vlastně ke shlédnutí. Takže tak, no. Nic, to přistáli jsme na měsíce, já jsem to celý zakecal, takže doufám, že vám to zase tak nevadí. Co tady teďka předvádím je, že se snažím nějak nahmatat tou myší ten probekor, abych mohl přejmenovat tu loď, protože ona startuje jako pod názvem Svenemsné rakety, ale ve skutečnosti, že ona udělá něco jiného, tak ho chci přejmenovat, vlastně vždycky se ta sonda jmenuje jinak než samotná nosná raketa. A ale já vlastně stavím většinu nosní rakety a prostě jenom na nich upravuju ten náklad, takže v EAB by se mi to pletlo, kdybych to měl podle těch oných, jak se to jmenuje, no, podle těch, sakra, teď mi to vypadlo, já jsem úplně, ježišmarja, podle těch sond, jo, pardon, omlouvám se, teď to na chvíli stopnu, tak jsem zpět. Co tady právě vidíte, tak je start jakoby první naší základny, co ne základny, ale stanice, co hodláme tak jakože nějak vypustit, jenže se mi to celý nějak jaksi zblblo a
začalo to se to točit, jak já nemám nějaký gyrostaty větší, tak se to taky to dost neovladatelný, jakmile to chytne tu rotaci díky aerodynamice, tak docela nemám šanci to zase zpátky narovnat, takže no a potom samozřejmě nevysvětlitelná věc, co se mi stala, přistál jsem tady na povrch asi nevím kolik je ti, 10, 9, 11 metrů za sekundu, což by mě mělo rozbít ten skipper, ale jak vidíte, nezbylo vůbec nic. No. Ještě štěstí, že jsem tam neměl karbíka. Tak druhý kolo, to tentokrát to zkusím prostě po staru, tak jak jsem to dřív dělal, že prostě vyletím kolmo do 20 km, tam prostě začnu dělat gravity turn. Ono by se to tak nemělo, ale tady s tímhle to asi jinak nepůjde, jinak bychom zase skončili v oceánu. Nebo teda stáli spíš zatím jenom v moři. Oceán ještě. Tak vysoko jsme se ani nedostali, no. A co je to vlastně za kontrakt? Tak je prostě úplně úžasný kontrakt. Dostanete základnu, která bude mít. Tady, zrovna tady, jo, tam vždycky je nějaký příklad. Dostanete základnu, která bude mít. Docking port, zdroj energie, anténu, kupolu a místo pro 7 kermíků na oběžnou dráhu slunce. Zatím oběžná dráha není určená, prostě jenom oběžná dráha slunce. Jo, tak. Jak jste si mohli všimnout, tak jsem musel mít po celou dobu zapnutý vlastně i ten středový motor, protože ty boční bloky dávají při startu thrust to weight ratio přesně 1, to znamená, že bychom levitovali ve vzduchu a jakmile bychom vypotřebovali část paliva, tak bychom se pomalu začali zvedat, ale to by bylo strašně pomalu, takže a to by bylo úplně vyplýtvaný to palivo, takže jsem musel trošku popustit i paliva z té oranžové nádrže, ale tak to je jedno, že no. Říkám, ale už mi chybí jediný kontrakt, abych jim fakt napsal, že to udělali naprosto geniálně. A to prostě dovést takový a takový modul k té a té stanici. Je mi jedno, jestli se tam spawne, nebo jestli ji tam předtím někdy dovezem, ale prostě dovezte na ten modul k té a té stanici a končím prostě. To fakt jako, ne, nemyslím jako sérii, ale prostě jim píšu, jo, úplně něco jim napíšu určitě, jestli takový kontrakt se objeví. Prostě to je jedno překvapení za druhým, jak postupně vlastně objevují ty planety, tak se odemykají těžší a těžší úkoly, nebo teda kontrakty. A to není vlastně tím, jak objevují tyhle, ale spíš tím, jak získávám prestiž, nebo jak oni to tady nazývají, ještě nevím. Tak opravdu je to špičková záležitost, toto ty kontrakty fakt božská věc. Co tady s tím udělali, to se mi strašně líbí. Co mě trošku mrzí v příštím patchi právě jsou jenom změněný grafický uživatelský rozhraní, bude změněný a to je tak všecko, možná bude přidaná Gas Planet 2. Ani z jednoho nejsem nadšený. Z Gas Planetu už vůbec ne a z grafického uživatelského rozhraní mám takový smíšený pocit, protože se bojím, aby prostě to nedopadlo špatně, zase mohli by to vylepšit, že jo, ale toho je hodně velká pravděpodobnost, že to můžou taky p***at hodně, i když jako, no jak, budu jim věřit a budu doufat, že to vylepšují místo toho, aby to zvorali ještě prostě totálně. Protože teď to je funkční, tak nevím, proč to chci zase tak předělávat, kdyby radši udělali to, abyste mohli prostě aby byl lepší prostě vnitřek té rakety, aby se dalo s kerbíkem pohybovat uvnitř, jo, a tak dále, prostě aby udělali reální vnitřky raket, že to by se mi líbilo, z toho bych byl prostě v sedmým nebi, taky to bych jim taky asi psal prostě nehorázný díky, že to udělali, protože jednak by se mi to hodilo, jednak je to prostě parádní věc, že a za druhé by se mi to prostě úplně parádně hodilo na natáčení jakýchkoliv filmů všeho, pokud bych chtěl natáčet ještě něco nového, tak prostě to by bylo úplně geniální věc. Já se zkusím najít, pokud budu něco natáčet, tak zkusím najít nějaký nový, nějaký mod nebo něco takového na tady ten na vnitřky modulu, ale pochybuju, že něco takového je. Tak tady můžete vidět, mou nenáviděné panely jsem použil, byl jsem tak jako prostě jsem použil tady ty panely, které já moc nemám rád, ale na tady těch stanicích vypadají docela dobře. Tak vlastně je to velice jednoduchý kontrakt. Tady jde prakticky jenom o to, abyste dostali na oběžnou dráhu docela vysokou hmotnost, jinak nic jiného v tomhle kontraktu nejde. Jo, a vemte si, že ta stanice je přece jenom docela lehká, jo, netěžší na tomto palivo. Celá ta stanice, jestli váží, já nevím, 4 tuny nebo
4,5 tuny, takže to je docela směšná váha. Nebo jako směšná ne, ale není to tak strašná, že jo. Tak, tím pádem kontrakt máme splněný. Ne, ještě ne, pardon, že jsme se nedostali z oběžné dráhy země, no a kontrakt splněný. Mimochodem je za něho asi 250 tisíc. Hodlal jsem teďka dělat nějaký další kontrakt, nějaký jiný, ale no uvidíte, ale teďka ještě musím říct něco k tomu, teď to ještě natočím. Vždycky, když budete mít nějakou věc, kterou necháváte na oběžné dráze, tak jim natáčejte takhle, aby měla furt ty panely, aby aspoň jeden panel vždycky byl osvětlený, jo, pokud teda vyloženě něco vám nezablokuje to slunko, jo, pokud prostě přes něho nepřejde nějaký jiný těleso, že? Ale musíte to nasměrovat tady na tu fialovou nodu, ale dejte si bach na tu fialovou nodu, to funguje jenom pokud jste na oběžné dráze slunce, jo. Pokud jste třeba na polární oběžné dráze země, tak to nefunguje, takhle musíte to prostě vizuálně zkontrolovat. Tak, tady je test launch escape systému, jak to udělat, testoval jsem jak to udělat. Protože to musíte udělat pomocí action groupu, že to vše to je pomocí mezerníku, je to na prd, jo. A zatím s tímhle vylepšením vehicle assembly building mám zatím jenom ty základní action groupy, to znamená, že nemůžu používat action groupy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ale jenom takový ty, jako, co se stane, když zmáčknu brzdu, co se stane, když zmáčknu světla, co se stane, když otevřu kolečka, jo. Tak tam můžu hodit action groupy takhle. No, teď už mi to docela vyšlo, ten. Tak jak jsem předpokládal, docela jsem riskoval, protože kdybych ten tu ježičku odpojil na blbým místě, tak jsem si mohl rozbít tak trošku tady české systému. Rampu. Tak. Takže tady máme další startup té rakety. Je to úplně totéž, akorát, že jsem to trošku zvencel. Je to zase 4x zrychlený. Protože je to fail, takže je to úplně to tež, s čím jsme startovali před chviličkou, letěli. Jenže já jsem dostal jsem další kontrakt, který zněl úplně stejně, akorát jsem za něj dostával téměř 500 000, nějakých 450 tisíc. A já jsem si nepřečetl jednu věc, že tam musíte být pět, protože tam nemůže být místo pro 7, ale pro 15 kerbíků, takže to jsem se tak trošku přepočítal a ještě tam musí být laboratoř, jo, taková ta ne, ta malička s průměry 1,5 leta, větší z 1,25, ale z 2,5, co v ní jsou dva kerbici a dovoluje vám resetovat experimenty. Takže já tady akorát zase vyhodím nějakých 60 tisíc za ten start jeden a pak si to uvědomím, takže máme na oběžné dráze slunce o jednu stanici víc, než jsme chtěli. Jo, vidíte, je to úplně totéž. No. Nechtěl jsem to vystříhat, prostě vždycky, z každého letu, ať a i když bude prostě totálně pofejlený, tak třeba už nebudu dělat takhle prostě celý, jenom zrychlený, ale udělám třeba sestřih startu a toho, jak skončila ta mise, takže prostě nechci tady dělat žádný let za kamerou, jo. Každý let chci mít aspoň startovaný a jeho konec, jo. S tím plánujte, protože, že jo, je to přece jenom je to kariéra, takže by to tady mělo být. No, to, co jste viděli, tak jsme si právě vylepšili úplně na tu nejlepší úroveň launchpad, což je úplně superová věc, protože tady tahle raketa byla moc vysoká a nehodlala se mi tam vejít, tak. A jelikož vlastně startujeme tady s tou raketou už po, nebo prostě startujeme se základnou už po třetí, tak to tady bude trošku přestřížený ten konec, abyste prostě nečuměli zase, jak zažíváme na orbitu a tak. A pak ten vlastně ten nejdelší zážeh, co je vlastně orbitální a pak suborbitální, jo. No teď jsem to řekl blbě, ale to je jedno. Chápete mě, doufám. Jinak musel jsem trošku upravit tu raketu, protože tam ta by se tam nedostala, jo, takže jsem tam přihodil další dvě nádrže, hodil pod to Skipper Engine a pak jsem tam dal tu oranžovou a dal jsem tam main cell, který jsem si samozřejmě musel vyzkoumat, ale proč ne, pořád si ta mise na sebe vydělá, prostě takové doporučení, pokud hrajete toto, nikdy nedělejte raketu, která si na sebe nevydělá aspoň dvojnásobek, jo, to znamená, za kterou třeba 100 tisíc zaplatíte, ale 200 tisíc dostanete, jo.
To prostě to rychle zkrachujete, pokud to se nebudete řídit tímhle. Protože pokud byste to dělali tak, že opravdu si akorát vydělat na sebe nebo jenom malinko přes, tak prostě byste zkrachovat neměli. A stačí jeden sebe menší fail prostě. Jedna raketa se vám rozpadne na launchpadu a už jste v říti, jo. Už prostě končíte. Nazdar. Takže opravdu doporučuji si vždycky počkat na nějaký lepší kontrakt, než dělat nějaký křápy. A taky si musíte dávat bacha na ty testovací kontrakty, protože vy si řeknete, jo, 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 to je nějaký kontrakt, něco mám otestovat na oběžné dráze, Kerbinu, dostanu za to zase 300, dostanu za to téměř půl milionu, tak si řeknu, jo, v pohodě. Ale když dostanete takovou částku za testování na orbitě, tak si řekněte, že je v tom háček nějaký. No a většinou je to nějaká součástka, která i bez paliva váží tak 40 tun, jo, s tím počítejte, jo, když dostanete takovýhle kontrakt, jo, takže to není zase taková saranda pořád vydělávat ty peníze. Tak, teď se mi nevím proč, ale nějak debilně otočila, no ale teď to asi střihnu, protože zase bude prostě 4-minutový zážeh, jenom aby jsme se dostali ze sluneční soustavy, takže bych to s vaším dovolením střihnul někam, až budem v té sluneční soustavě. Ježiš, teď nevidím vůbec nic, už po druhé jsem uspal počítač, což je poněkud nepříjemné, ale to už říkám v každém videu, kde se mi to uspí. Tak, dostali jsme se na takovouhle oběžnou dráhu, vypálil jsem všechno palivo, co jsem měl a zahodil jsem ten vrchní stupeň, zase jsem to dal do té polohy, jak jsem vám říkal, a to by bylo pro tento díl asi všechno. Takže doufám, že se vám to líbilo, děkuji vám za shlédnutí a ave.